Neutekl. On neuteče, on neleze tak rychle. Dáme ten hezky vybarvený. Pojď dolů. To je takhle k sobě dáme, počkej. Teď máme tři. Oni neutečou, to je, ten je hrozně pomalej, to není jak ještěrka. Jo, teď máme páreček. Ten ti neuteče. Počkej, neboj se. Neboj si tady tedlíku. Ten je pěkný. Hele, připravíme fotku. O, kde jsi? Tak kluci, kam jdete? Tam. Nechaj. Já tě vyfotí takhle. Neděj si s tím, Martina. Tam máš s tím, jak kluci. Musíte do vody někam, ne? Kam tam lezete? Jsou špina, musíme umýt, počkej. Kam lezeš, teď tak pojď do vody, ne? Ty jo, tohleto. Počkej, na travičku tady, na sluníčko. Oni utečou, připrav se, Martina. Ne, oni jsou pomalí, taky neutečou. No, ale bude poleze každý někam jinam. Vidíš, jak mažou? No, bo tam vylezli z lesa. To mají být u vody, ne? Pojď ho hezky detaily, pěkně blízko mako. Hele, tenhle se pěkně uklidnil. Podle u nás čeká na hlásit, tak chtěli ochránci, kde je tu přírodní rezervaci a už si tu nekotím. A to? Ten třetí už mizel. Ten poleze tady tudy a tam nebudeme dělat se. Tady si budu obalovat. Dáme tamhle. Jedej do kýble tamhle a odnesem je tamhle.